Hello there, tady je Hrestl z Americe Z a chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od 19.00 na YouTube Damehru.cz. Je tady spousta možností, co streamovat. Taktéž chci právě na tomto streamu otestovat nové věci, co jsem dostal k Vánocu. To hlavní je nový mikrofon. Okrem bude samostatné video. Takže dnes dorazte na stream od 19.00 na YouTube Damehru.cz.